Strana 28, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Kamarádi si spořili peníze v bance. Vypočítejte, kolik korun budou mít na účtech po provedení vkladů nebo výběru. Tak tady vidím kamarády Jiří Pála, Ivanováková, Josef Kasík. No tak tohle to si říká o zápis. Tak, uh, Jiří Pála, takže stačí napsat Jiří. A dívám se tady na jeho výpis a tady dole je kolik má na účtu. Celkem 4200 korun. Tak, teďka Iva Nováková, takže Iva, a její částka na účtu dosahuje 5400 korun. Tak, a ještě tady je Jozef. Tak, Jozef, takže Pepo, kolik máš? 3600, 3000. 600 korun. Tak. Každý z kamarádů do banky uložil k původní částce 3300 korun. Tak, a já tohle to vyřeším pomocí tabulky. Čili tady si nadepíšu za A a co budu dělat jako úlohu A? Uh, uložit, to znamená přidat, takže to je plus. 3300 korun. Tak, a já tady do té tabulky už budu psát jenom výsledky a nebudu pro zrychlení nebudu tam psát tu zkratku korun. Tak, pamětně počítáme. Hm? 4200 plus 3300. 7500. 7500. Tak, a teďka já si to vypočítám, chvíli počkám a vy to zkuste rychlejc. 8700? 8700. A tady 6900. Stihli jste to tak rychle jako já. Já jsem použil uh, tu metodu nejdřív v tisíce a potom stovky. Tak, tadyhle si to. 7500, 8000 máme správně. Tak, jdeme na B. To bude takhle druhý sloupeček, jestli se nám to sem vejde. Tak, každý z kamarádů vybral z původní částky, takže my se musíme vrátit sem, 1100 korun. Takže vybrat, to znamená odečíst 1000 minus 1100 korun a zase. Takže tohle to ať vás neplete a jdeme zrovna sem. 4200 minus 1100. Hm. 3100? 5400 minus 1100 je 4300. A tady 3600 minus 1100 bez 1000 a bez 100. 2500. Jo? Tak se podíváme ještě na řešení. 3100, 4000. Dobře, to máme správně. No a to C každý z kamarádů vložil na účet k původní částce. Takže vložit a znovu k původní částce 2000, čili vložit, přičíst 200. No a to je něco podobného jako to A, takže já tady chvíličku počkám, až to vypočítáte, všechny tři řádky, nemusíte si přerušovat video, já opravdu chvíli počkám, pamětně to zvládnete rychle. Tak už máte tohle. Teď už máte tohle, teď už máte tohle. No a podíváme se na řešení, tak jak vám to vyšlo? K původní částce 6400 Iva 7600 a Josef. 5800. Výborně. Takže jste se přesvědčili, že dokážete pamětně spočítat i takhle větší příklady, ale tady ještě něco bylo k zadání. Vytvořte další úkoly a vyřešte je. Čili můžete si říkat, kolik vybrali nebo zase uložili, a nebo určitě máte možná i vlastní bankovní účet, no a tak se můžete podívat a počítat, jak jste měli, jak se vám pohyboval ten zůstatek na účtu, když jste ukládali anebo když jste vybírali?